Chceš taky udělat fotku, Patriku? Já bych nebyl v záběru ani celý. Ale byl. Já jsem si tak nepřibral, hele. Dobře, no tam po levý straně víc. Ještě. Ještě. Počkej, prosím tě. Co mám? Kolik nás je teda? To je heslo? Počkej, teď mu kouknu. Au! No, ale asi ty z toho ta bradavka postavila. Ne, ne, nedělej, nejdeš tak, jo. Já, Vany,